Mám zapomněl na kolo. Chápete to, kámo? Čau kamarádi, tady Martin Mašek, já všechny zdravím u tohle nového videa. Doufám, že se máte nejlíp. V dnešním videu se podíváme na ladronku, kámo, exibice jak fík. Obrovský horko, mám spálený záda jako blázen, ale jsem šťastný. Velká rampa, středně velký triky, pojďte si užít tohle video. Za like a za odběr budu nejvíc rád, takže kdo dá odběr, like, jste největší frajeři. Díky moc za sdílení a jdeme na to. Video ladronka právě začíná. Milo, dej like bráško, nebo tě pomiluju. Doufám, že to nebude moc trapný. Jedeme ladronku, jsme tam za půl hoďky, doufám, aby jsme to stíhali všechno. Zpívám si Leoše Mareše, poslouchám ho do uší a je skvělá nálada. Třeba tak se posedu smíchy, jedeme. Tak jsme tady, borci. Rukavky, shit. Nastavení rampy. Celý hodně natáčím videku. Ok, minulý rok jsme to měli tam, a tamhle vyrostlo tam stupéno. Tam to asi nebude. Rampa. First test. Co to je, jaký velký? Ty vole. No. Jako dlouho jsem nebyl v takto velký rampě, ty vole. Bez zelmy, jo. Vrcholů. Je fakt obrovský. Kolik tak může mít, ty vole, tam má tak 2,5. 2,5 určitě, viď? Ahoj všichni, zdravíte vás. Petr Mandiák šahá po helmě. A můžeme jít na to.
Chcete vidět Petra Mandžáka? Jo! Potlesk, potlesk, to jsou to Libový hoborce, dlouholetá praxe jak ve freestylu, tak v rychlo, v bruslení. Tenhle ten člověk se nechal tahat za motorkou v neužitelné rychlosti a chci vás slyšet! Jo, první backflip dneska! Paráda, Petr to má na litry. Krásně čistě odjetí. Bombo! OK, rychlý nákupík v Kaufíku, tady v Praze, vedle Ladronky hned. A měl to dokáhl, mají eskalátory, víš co, dvou patrák, takže normálně 1000 lajků na tom videu. A do toho z toho Kauflandu si půjdu zajezdit skrz ty eskalátory a tak. Trošku jsem tam jezdil, jestli mě náhodou nevyhlásí třeba. A nic? 1000 lajků, bráško. Trošku mě to převažuje ta taška, ale no. Nevadí, takže my jedeme zpátky vlastně na Ladronku a druhý výstup máme za chvilku. Teď jo, půjdeme na druhou exhibici. Já jsem se najet, prodal jsem Instagram. Všim, jestli jdete na Instagramu. Kdo by měl zajímavý nějaký soukromý trénink, tak mi hlavně pište tam. Všechno máte dole v popisu. A jdeme jezdit. Jakoby takhle. Co jsi myslíte, ne? Jo. Zkusíme to? To je smut. Takhle. Pojďte ho přivítat! Na dnešní exhibice podání Jakea z Flow Vision. Jak do vody. Ty. Ještě to bych mohl dát. Už jsem to tam měl, věď? Mm-hmm. Yes. Pustý. To je dobrý, jak si ne. To bolí mě to celý. Ty píčo. Ah, tu rampu já si dám za tím kafíčko. Díky. Tam zvedněte jenom plachtu, tam tyče se můžou nechat. Na to? Tohle to vyndejte taky, ty bedny ven, takhle všechno. Jeden krám. Sem? Tady, tady bude možná hodla. No, pojďte ještě, co to je. Nahoru. Ostrany. Co jsou ve mně, tak si vyvezou. Byla jste? No a jdou. Dobrý. Tak, dobrý, jdou. Krám tu aj nepletlo. To je pak si nejdřív, co tam... No, tak jdeme. Dobrý, jdeme dolů. Aha. No až dolů. Tak jo kamarádi, to bude úplně všechno z toho videa, jestli se vám video líbilo, budu nejvíc rád za odběr, za like, za koment, znáte to, dělejte co vás bojí borci a pište si proto díky, čau.